Pondělí 30. září jsme opět po čase zavítali do nemocnice Blansko, opět při preventivní akci, tentokrát nazvané Den srdce. Povídáme si s paní primářkou Naděždou Formánkovou. Řekněte nám tedy, o čem celý tento den je a řekněte nám, jaké preventivní opatření by sami pacienti měli dodržovat, aby tedy se s vámi museli setkávat co nejméně. Tento den byl vyhlášen Světovou zdravotnickou organizací opravdu Mezinárodním dnem srdce a my jsme se k tomuto dni připojili, protože srdce určitě je nejdůležitějším orgánem v lidském těle. Ony jsou orgány samozřejmě důležité všechny, ale pokud selže srdce, tak selže celý organismus a život bohužel končí. Je proto velice důležité si srdce chránit, to je také naše motto dnešní, chraňme si svá srdce. A my chceme upozornit veřejnost právě na to, že jsou možnosti, jak předcházet srdečně cévním nemocem a jak opravdu ta svoje srdíčka prostě před nimi ochraňovat. Pořád ještě na nemoci srdce a cév umírá ve světě nejvíc lidí. V celém světě je to asi 17,5 milionu ročně, v Evropě asi 4,2 miliony. Je přitom paradoxem, nebo je to spíš dobře, že těch úmrtí poněkud ubývá, a to proto, že obor, který srdeční nemoci léčí, to je kardiologie, jde mílovými kroky kupředu. Já jsem třeba promovala v roce 1981 a diagnostické postupy a léčebné postupy, které dnes máme v kardiologii, v té době ještě ani nebyly vynalezeny. Takže opravdu jde medicína v tomto oboru hrozně rychle kupředu a my se pořád musíme učit, abychom s ní drželi krok. Co se týká těch opatření, na která jste se ptal, tak to je asi ze všeho, ale to nejdůležitější, aby prostě vůbec k těm nemocem pokud možno nedošlo a léčit se nemuselo. V podstatě my tady máme takové formuláře, které rozdáváme dnešním zájemcům a tam jsou shrnuty takové hlavní zásady zdravého životního stylu. Na prvním místě je to nekuřáctví. My jsme tady měli na jaře den boje proti tabáku nebo den nekouření a pořád je to stejné. Nekouřit, protože je to pro srdce a cévy opravdu ta největší hrozba. Dále rozumná životospráva, rozumná strava, tím nemyslím nic divokého, nemusíme nic extra přehánět, ale nejíst příliš mnoho cholesterolové diety, pravidelně se pohybovat, to je také strašně důležité a pokud možno se vyhýbat stresu. V dnešní době to asi moc nejde, tak alespoň si najít takové volnočasové aktivity, abychom ten stres vykompenzovali. Každý podle svého uvážení. A nemusí to vůbec zase být nic světoborného, stačí procházka s pejskem nebo nějaká práce v zahradě, prostě cokoliv, co člověka potěší a přitom se u toho uvolní. No a pokud už má někdo rizikové nemoci, jako je vysoký krevní tlak nebo cukrovka, třeba tak tyto nemoci řádně léčit a opravdu jim věnovat velikou pozornost, aby k tomu onemocnění srdce pak už nedošlo v budoucnu. Zde máte teďka spoustu studentů, kteří se přišli podívat na ambulance. My tady stojíme zrovna u spousty zdravotních pomůcek, u nějakého centra. Vysvětlete nám, co to je, k čemu to slouží. My jsme teď v prostorách takzvaného centrálního nebo také říkáme urgentního příjmu, což je ambulance, kam přijedou všichni pacienti v akutním stavu. Nejčastěji tedy komunikujeme s rychlou záchrannou službou, s těmi žlutými sanitkami houkajícími. Ti přijedou sem a zde lékař a tým sester pacienta vyšetří a prostě odešle ho na příslušné oddělení. V případě potřeby, kdy stav je dekompenzovaný, tak zde máme k dispozici tohleto monitorované lůžko, pacienta na ně uložíme, sledujeme zde jeho tlak, puls, je zde i dýchací přístroj, na který pacient může být napojen, pokud sám nedýchá, je zde defibrilátor, ten slouží k aplikaci elektrických výbojů u těžkých srdečních arytmií, no a po stabilizování pacient znovu je odeslán prostě na oddělení naší nemocnice nebo případně do Brna. A to, co je zde rozdělané, tak to je takzvaný resuscitační batoh, čili zde jsou pomůcky pro resuscitaci, se kterými běží náš tým, pokud je zavolán kamkoliv do areálu nemocnice Blansko, aby pomohl někomu, kdo je v nouzi momentálně.
Přemístili jsme se do kardiologické ambulance. U mikrofonu máme paní doktorku Tvaruškovou. Paní doktorko, řekněte nám, když se pacient dostane k vám, jaká vyšetření vy s ním provádíte? Tak u nás v nemocnici Blansku provádíme neinvazivní kardiologická vyšetření, což je zátěžový test, ultrazvuk srdce, holter EKG, holter tlaku a potom vyšetření hud test. Jediné invazivní vyšetření máme potom jícnové echo. Na to je třeba speciální licenci, i toto můžeme v Blansku tady toto vyšetření nabídnout. A tady jsme nyní na ultrazvukovém pracovišti, kde provádíme transtorakální vyšetření srdce ultrazvukem. Můžete nám blíže popsat testy, které provádíte s pacienty, abyste zjistili, jaké poruchy vlastně srdce mají? Tak jednak je to ten zátěžový test. Pacient přichází na vyšetření se sportovním vybavením, protože bude šlapat na kole. Při tomto vyšetření vlastně je napojen na EKG přístroj a měříme mu při té zátěži krevní tlak. Vlastně po celou dobu je monitorován a co 2 až co 3 minuty se mu automaticky zvyšuje ta zátěž a zjišťujeme jednak, jestli má bolesti na hrudníku, jestli není dušný a sledujeme přitom tu EKG křivku a ten tlak a zjišťujeme změny, jestli nemá nějaké změny v EKG, potom to vyhodnocujeme. Nejčastěji vlastně je to vyšetření ke zjišťování ischemické choroby srdeční, potom vlastně ke kontrole krevního tlaku při zátěži a na zjišťování srdečních arytmií, které také bychom při tom vyšetření mohli vyvolat. Vy jste tam ještě studentům ukazoval, představoval jeden test, speciální stůl. Tak to je vyšetření, které se říká HUD test. Je to vlastně z anglického slova head up tilt test. A při tomto vyšetření vyvoláváme mdloby u pacientů, kteří prostě prodělali někde nějakou mdlobu a jejich lékař je na toto vyšetření odešle. Máme tam rozdíl, jestli je to pacient do 40 let věku nebo starší. To vyšetření provádíme do 65 let věku, pacient je na to poučen a jak tady toto vyšetření probíhá, musí s tím vyšetřením souhlasit, musí podepsat písemný souhlas a potom se sestřičkou společně to vyšetření provádíme, trvá vlastně skoro hodinu, kdy pacient je monitorován, je napojen zase na přístroj, snímá se EKG křivka a pravidelně se měří krevní tlak. Nemoci srdce jsou poměrně závažné choroby. Jak často se s nimi setkáváte tady u vás v ambulanci? Já si myslím, že každý den přijmeme zhruba tak 5 pacientů s onemocněním srdce, průměrně 5 pacientů a z toho 1 nebo 2 budou s onemocněním závažným, to znamená se selháváním srdce nebo s infarktem myokardu. Tito potom jsou léčeni na jednotce intenzivní péče nebo jednotce intermediální péče. Je to a zhruba asi tak stejný výskyt těch nemocí jako ve všech regionech naší republiky, potažmo Evropy, čili celkem pořád dost těch onemocnění. Já bych chtěla říct to, co už jsem vlastně řekla jednou, že je velmi důležité, abychom my všichni na svá srdce tedy mysleli a abychom dávali přednost prevenci před potom už jenom tou následnou terapií, abychom chodili na preventivní prohlídky, proto je i ta dnešní akce, kde každý zájemce si může srdce nechat vyšetřit a abychom pokud možno žili zdravě a radostně a spokojeně, abychom ta svoje srdce netrápili a udrželi je ve zdravém a dobrém stavu.